Takže já vám ho přečtu. Římané se v provincii chovali jako neomezení páni. To dokládá historie o Herodotu, když se drželi provincie Sicílie. Verres při správě provincie zneužil svého úředního postavení k osobnímu obohacení. Jeho zločiny popsal Cicero, římský řečník a politik. Na pozvu Sicilánů dohnal Hera k soudu. Pod tlakem Cicerona se Verus odebral dobrovolně do vyhnanství. Ale zase je hezké, že už tenkrát pozvané trestali. Když se na to přišlo, tak ten Verus nakonec musel se studou odejít a vyhnanství byl v Římě jeden z nejpřísnějších trestů. Když byl někdo pohnán do vyhnanství, tak nesměl nikdy žít v Římě a spravedlivou poslat do nějaké opuštěné země, ztratil občanská práva. Rodina někdy mohla jet s ním, ale v podstatě tam úplně izolovaní, nesměli se usudnout, byli tam týdenní a dost často bylo i to, že ztratili majetek. Že kdo byl poslán do vyhnanství, tak mu odebrali všechny jeho majetek, který měl. Prosím. Takže oni tam mohli třeba vyhnat jako nejdřív. No, tak to vůbec ne. Takže kdo byl poslán do vyhnanství, prostě to byl nařízený pobyt a odsud se nesměl znát. Takové napůl vězení v podstatě. Jako lidi je poslali do vyhnanství, ale nemusí platit kam. A mohl si tam najít no, a že se tak, mohli tam mít rodinu většinou, ale zase jenom v tom místě, kde byl přikázán. Takže on mohli to podle takovou rodinu. Třeba. Ale byl nějak osobně nesvobodný. Teď potřebuji odhnout. To nevydržím. No, máme tam otázky, kde leží Sicílie, takže kdo ví, tam ukáže na mapě vzadu, Davide, kdo tam ukáže Sicílie. No, tak to jsem zvědavý. Na té mapě vpravo dole. Jo, tady? Aha. Teď už jde? Jo, počkej, musím najít. Je to Tak Itálie. nejdřív, kde je Itálie? Jazerské moře. Tak. A Sicílie? Tady. A je to ostrov, který je oddělený od Itálie takovou úzkou mesínskou nížinou. A dobře, takže to byla jedna z prvních provincií. Kdo si ještě vzpomene, kdo ji ovládal, než to byli Římané? Ne? Právě i Feničané a částečně Řekové. Ano? Kunové. Kunové, Feničané, to je samé. Pořádku. Takže slovo provincie ještě jednou, co znamená, ano? Slovo provincie, co znamená, Davide. Jo, pardon. Ano, to by té území připojené tedy Římu. Pořádku. Tak. Sice chtěla provincie potřebovaly velmi udány. Tím jednání zkrátce Vera ohrožoval Cicerovi představit. Já to vymažu. Cicero to byl politik, on chtěl postavit se při Římané provincie. Já to vymažu. A co ten Vera dělal asi? No, tak jako dětá. Ano, a potom krát. A přesně. Takže ten Vera se na Sicílii choval prostě jako blbec, těm na ty lidi byl zlý. No a potom, když ten správce té provincie byl asi na ty lidi zlý, jaký vztah měli potom Řím? Jakože špatný, že Ano, nebyli vrátný názory a pak vždycky hrozilo, že se použí, že bude nějaká spoure. A Cicero říkal, jak je, aby jsme s nimi ucházeli o dobré. Takže jakoby se tím kolem normálně dali peníze, takže... Dobře, oni prostě to území obsadili, ale když ta provincie se chovala slušně, tak nikomu nesebrali majetek. Dokonce jim nechali i samosprávu, takže třeba na tom území si to mohli řídit ty Sicílané sami. Pouze tedy nesměli sami vést válku, to museli poslouchat Řím. Ale jinak, když nezlobili, tak se měli relativně dobře. Takže jako my. Tak, no tak tenkrát byla pochopitelně jiná doba. Tak. No a teď tu máme dál. Vyrůstali počet otroků přivážených z jejich území. Tyto změny ovlivnily dosavadní život řemeslníků, obchodníků, zemědělců. Politik a spisovatel Cato považoval za vzorného takového Římana, který byl dobrým rolníkem. A je fakt, že ty otroci začaly být dobří
Římany problémy, protože otrok, to je levná pracovní síla, ten má pracuje a nebude mu žádnou mzdu. Takže je to nejlevnější, co může být. A pak začalo se stávat to, že ti, co pracovali za mzdu, řemeslníci, svobodní a rolníci, tak prostě nestačili konkurovat třeba bohatým statkářům, kteří si nakoupili třeba i stovky otroků. Ti otroci pracovali na polích zahradě, kteří dostali něco najíst. No a pak ty náklady na výrobu toho obilí byly mnohem nižší, než když to byli nějaký svobodní rolník. Tak se potom stávalo, že ty drobní rolníci prostě prodávali své zboží draho, to nikdo nekupoval, takže zkrachovali. Takže je lepší mít jako zelenější zboží, jak zelené. Ano, a oni prostě už nebyli schopni konkurovat těm velkým latifundím, kde měli otroky a často schudli a zkrachovali. Sice zůstali svobodní a zůstali potom úplně bez peněz. No řešili to pak většinou tím, že odcházeli do Říma, kde byli prostě takovým lidem, který neměl žádné zaměstnání, ale byli absolutně svobodní a aby se nebouřili, tak prostě pro ně vymysleli heslo chléb a hry, že ti lidé, aby nemůželi hledat, tak ze státních peněz jim bylo dáváno jídlo, no aby se úplně nenudili, tak pro ně pak hlavně císaři pořádali různé hry, kde oni se prostě na ty hry chodili dívat a dali aspoň pokoj. Ale nakonec to mělo za následek úpadek vlastní výroby. Doporučuje na první místo zasadit vinice, na druhé zavlažovanou zelinářskou zahradu, na třetí vrcholný sad, na čtvrté olivovou plantáž, na páté louky, na šesté obilné pole a na sedmé les. Tak to jsou rady rolníků. Takže taková první otázka. Proč byste měli jako rolníci kupovat ty pozemky, které jsou blízko velkého města? A proč se tam dalo v tom městě prodávat? Ano, protože v tom městě je hodně zákazníků. Ano, čím větší město, ve městech se obilí nepěstuje, takže čím větší město, tím je tam více zákazníků, kteří si od vás budou ty vaše potraviny kupovat. A když to máte někde daleko, tak než to tam dovezete, tak se vám to může zkazit a prostě je to nepříjemné. Tak, proč asi město, proč taky moře a splavná řeka? Kvůli čemu? Moře kvůli přísunu vody. Tak. Nebo to spíš řeka. Ale taky kvůli hlavně kvůli dopravě. Ano, protože ta vodní doprava byla v té době velice rozšířená, takže se hodně zboží vozilo po moři. Mohli bychom zalévat mořskou vodou? Ne, to už ne. Že je hodně slaná, ano, takže to by ty rostliny prostě neunesly. Tak, další taková otázka by byla, na které město zařadili obilí, když tam je ten výpočet. Tam prostě radíci mají pěstovat nejvíce a obilí je na nějakém místě až. Ale někde u vody? Ale oni tam říkají, co máš pěstovat. Za prvé tedy na první co zařadit Vinice. a kam dále až obilí. Ano, až někam dozadu, skoro na předposlední místo, že? A o čem to asi svědčí? Vyplatilo se v Itálii teda pěstovat obilí? Ne. Asi moc ne. No, ono, ty náklady tam byly mnohem vyšší než v těch provinciích. A odkud se tedy asi vozilo obilí do Říma? Ano, z těch provincií, třeba z Egypta. Egypto byla obilnice Říma. Prostě spousty obilí se vozilo do Říma z té úrodné nilské delty a pak z toho vrhu, který byl kolem Nilu. Tam byla vysoká úroda, dokonce i dvakrát, někdy třikrát do roka, což v Itálii nešlo. Protože tam přece jenom nějaká zima byla. Když to v tom Egyptě, tam prostě se sklízely i 2 úrody do roka. No, to znamená, že jsme byli jedno poslední znova a dvakrát za rok sklízely pole. A to v Itálii nešlo, takže to italské obilí bylo drahé, takže tam se, kdybyste byli rolníci v Číně, tak vám
krému, pak jsme udělali víno, to se dobře prodává. Na druhém místě, co mají? Jindro? Zablažovanou zelenářskou zeleninu. Ano, zeleninu. Zelenina totiž, ta musí být čerstvá. A ta loď z Egypta nešla, že jo? Musíme si uvědomit, že tenkrát to trvalo několik dnů, než ta loď přeplula z Egypta do Říma a co by z toho salátu asi zbylo, kdyby ten byl uschnul, že jo? Ještě v tom vedru, které tam je. Takže zelenina se vyplatila, protože ta se prodává čerstvá na trhu, tak je to dobrý. Potom na třetím místě, co mají? Brubový sad. Ano, to byl asi materiál pro koho? A co se z toho dělalo z vrbového broutí? Bory. Koše. Košíky, broutěné nádoby. Ano, a to se dobře prodává. No a pak olivová plantáž. Ta sice má jednu nevýhodu, že strašně dlouho roste, než začne rodit, ale pak vydrží i stovky let. Takže kdo byl v Chorvatsku už nebo v Itálii? No, já v Chorvatsku. No, takže tam ty olivové sady někdy vidíte. A to jsou někdy stromy, které jsou staré opravdu stovky let a pořád rodí. Jo. Ano. No a co se z těch oliv hlavně dělalo? Olej. Olej. Z oliv se hlavně myslí olej. Jo, ten... No, prostě olivový olej. No, olivový. A to je velmi zdravý. Olivy. A nebo se nakládají olivy, ale hlavně v té starší době z toho dělali olivový olej, který se prostě nesoval a je hlavně dokonce zdravější, než třeba náš sedmicí používá, nebo si něco mít. Ale v těch jižních státech, v Itálii, Řecku, tam se dodnes hlavně používá olej olivový. A můžu se víc zastěrovat, protože třeba když děláte doma nějaký zeleninový salám, takže si většinou zakape olivový olejem. Tak, teď si budou drobní zemědělci, kteří pracovali na polích se svou rodinou. V období hlibolově tažení se rozšířily středně velké statky věly. Věle patřily volnosti, zahrady, obytná budova, sklady, síti, stáje a dílny. Majitelé věly využívali menší počet plochy. V případě potřeby si jste viděli, třeba můj děda měl taky pole. Ještě prostě. Jo. Až potom máte tam něco? tak pak se to změnilo, vlastně rozhodali leze a vznikly ty obrovské lány, jako jsou dneska. Ale tenkrát to byla malá polička a můj děda, on byl zároveň krejčí, takže on měl řemeslo do krejčí a ještě měli pole, takže měli hospodářství, měli to prostě všechno dohromady. Můžu si dojít podle si pro kafe? Jo. Takže takhle to bylo nejdříve. To znamená, Co děláš? pouze někdy, když třeba byli žně, tak si někdy třeba najímali, ale jenom na žně, třeba někoho na výpomoc. Potom vznikaly takové střední, těm se říkalo tedy vily. Víte, že to dneska byla je název pro rodinný dům. A ty vily, to už bylo více pozemí. A to už by to ta rodina nestačila. To znamená, že kdybych to třeba srovnal s námi, jak to třeba bylo u nás, tak většina těch sedláků měla takové 15-20 hektarů. To stačili obdělat se svojí rodinou. To tam byl třeba táta, máma, všichni děti ze škodovité. Prostě bylo to celé hospodářské stavení, takový velký statek. Trošku vám to přirovnám, když jdete třeba přijmete si do Budějovic, tak za přechodní sovětskou polí takové velké statky. No a to byly statky, které sloužily, už většinou pracovali jenom na práci. Tam se využívalo otrocké práce a ten bohatý majitel, tak toho byste jako na poli neviděli. Už ten už prostě byl jenom a dělali to tam za